Rád bych vám ukázal, jak si připravit jedno velice oblíbené vánoční cukroví neboli Mozartovy koule. A Mozartovy koule, jak všichni víme, pocházejí ze Salzburku a tam je určitě nejíme pouze o Vánocích. No, pustíme se do toho. Já jsem si tady poprášil ruce a talířek moučkovým cukrem, jak můžete vidět. A připravím si z nugátu takové malé kuličky. Ty nugátové kuličky vkládám do mrazáku. Ono to není tak, že by musely být úplně zmrzlé, ale v každém případě je dobré, aby zatuhly. Takže v tom mrazáku to jde určitě rychleji, jak v lednici. No, já tady potom mám marcipán. Do toho marcipánu přidám sekané pistácie, trochu moučkového cukru. Ty poměry potom najdete v popise pod videem a trochu višňového likéru. Zpracuju to rukama. Tak, udělám si takovýhle válec. Tak, jdu pro ty nugátové kuličky do mrazáku. Tak, už to hezky zatuhlo, super. No a teďko nejjednoduše akorát, jako by jsme dělali třeba jahodový knedlíky, ale trošku menším. Předtím vyměřím si to kolečko. Dám tam tu kuličku. Můžu i trochu přitlačit rukama. Je dobrý si to tady zase trochu pomoučnit. No a pěkně do kulata. Dejte si záležet, abyste ty kuličky měli pěkně kulaté. To potom je docela dost vidět, až se to přeleje čokoládovou polevou. Na dokončení těch kuliček použijeme čokoládovou polevu. Já jsem si ty kuličky dal zachladit. Buď je dáte do ledničky, anebo když nemáte tolik času, tak na chvilku do mrazáku. Tady mám čokoládovou polevu. Jak můžete vidět, jednotlivé kuličky jsem si dal tady na tu mřížku a jednu kuličku po druhé takhle přeliju čokoládovou polevou. Na každou tu kuličku ještě umístím takhle půlku pistácie. No a kdybyste si říkali, že vám tady říkám něco o čokoládové polevě a vy nevíte, jak na ní, tak věřte tomu, že v naší kulinářské akademii máme trik čokoládová poleva, tak se na ní podívejte. A tady tu polevu potom můžete používat na všechny cukroví nebo zákusky, které budete chtít potom tou čokoládovou polevou potáhnout. Teď už nezbývá, než tu polevu nechat zatuhnout. Tak a máme hotovo. Takhle vypadá ten výsledný produkt. Určitě bych doporučil ty kuličky potom servírovat v tom košíčku papírovém, protože ta teplota lidského těla, té ruky, trošku rozpouští tu polevu, takže by všichni, kdo by si vzali, tak by byli špinaví. No a nakonec jsem si ještě říkal, že bych tady jednu rozkrojil, aby jsme se podívali, jestli ten cíl s tím nugátem hezky rozprostřeným uvnitř, jestli se nám to vlastně podařilo. Jsem sám já napjatý. Jak to bude vypadat? Tak samozřejmě tím, že jsem to trošku zdeformoval, nicméně ten nugát máme uprostřed, okolo je to těsto z toho marcipánu a z mandlí. No já v každém případě doufám, že budete mít úspěch. No a že to nesníte dřív, než přijde Ježíšek. Děkuji za pozornost a přeju vám krásné Vánoce.